Ai, Líbilýho. ai, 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 ai. Doufám, že bude aspoň víc. Ježiši Kriste. Ten zpitýho. Já beru Miga. Trojku, 34 sérii. Jakože. Jdu nahoru. Uvidíme, co se pod námi objeví. A... má nějaký bombardéry, tři to vypadá. Zase vybombit nějaký cíl, ale Kitty ho hned přistává. Ty tam berou letišť. A Hurricane taky. Od nás tam taky vypadá, že tam někdo ne. Jdou na to tvrdě. Tak to je základ, že jako to nestihneš na začátku, tak už to nestihneš, že jo. Ale dobrý, Forge si není svítí, ty vole. Jo, stihli 8 dat. Jo, dostal jsem ho. Ale nalítává hned další. Dostal jenom ten. P5N2. Už není. Jo. Ale stih to asi. Ne, nestih, dobrý. Ale náš to stíhá. Máš za, má, mám za zlutkem Hurricane. Jo, vidím, letím. Dostal kryt. Ty holka. Je dole. Paráda. Máš tam munice? Hayabusa to tam posadila. Hurricane. Máš za zadkem? Já vím, nebo munici. Trošku jsem ho očechral. Nic, já to jdu zkusit, protože já jsem rozstřílený na kus. Halby. Já jsem taky. Tohle ta I-15, to je hrozný. Já to prostě neustřílim a nevytočím proti tomu. To pytle střílej, no, kurmečíku. Ty vole. Mně se líbí, jak pohoří a kulomočí půstřílel. Cože? Já jsem nebyl ještě ani na letišti, jo, jako vážně. Mám 11 asistencí při ničení nepřátelů. To je asi jako pozemní cíl. Jo. Beru sučku a jdu to zkusit vzít, jo. No, čeče. No, dobrý, někdo to resetoval. Dej se tam. Máš za sebou holka. Jo, dobrý. Omsta je svině, bič. Ty piš. To je svině. Tak. Tyhle ta dílka jsem si dal, ale mám za zády nějaký hajzly. Dobrý, dobil jsem to. Au, au. Nechte mě. D3A. Vím. Dává. Dal jsem mu kritický, ale bohužel pozdě. Tak teď něco se stalo, ale... přežil jsem. Jdu na ten transportér, ať to nevím. To mám za zády furt. To po mně furt střílí.
Heďte mě, bej! Bylo tam toho dost, hele. Buffalo, ještě nějaký side-ride. To musel položit normálně na dráhu. To chtělo udržet to letiště. Díl. Vyrovnali skóre. To je dvoustovka. To zdechla. Otekla. Máš za sebou I-15. Já jsem bez munice. Tam. Ještě chvilku. Mám za sebou Hurricanea. Jsem dole. Tak já si zkusím 2 minuty počkat. Jak mi hoří letadlo, víš, tak mi tam furt přiskakuje ten čas. To o tebe snažej. Já jsem měl bomby, ty vole, ježíš. Nemám. Šoky je tam a... Protože ho netrefuju. Ani jednou jsem ho netrefil. Tak teď ho spíš tref. Mám, jsem bez munice. Gepade. A ne, 112 Henko. Musím přistát. Jo. Já jsem rozjebal vrtulí. Tak co je? Na zemi nebo nejsi? Havok, havok. Jsem přemýšlel, že jsem ti škrtnul nebo ne. Tak zabíráme, nezabíráme. Nejseš na zemi. Co? Nejseš ještě na zemi. Byl jsem celou dobu. Teď už se to obsadilo. A20 out. Když toho nezase obsadili, jo. 112, I-15 R-ko totiž. Stávání fakt nejde na tý takhle. Na tý bitvy. To kdybychom nevěděli, Mugeksy, nebo co to máš za nich. A ta informace nám scházela. Pošla munice, přebím. Teď to obsazuje možná. To chce jenom... Jo, dobrý. Vypadá to nadějně. Takže bychom to museli nějakou dobu udržet. To udržíme, hlavně abychom to obsadili. Kde oni obsadili? Už tam toho moc nemá, jako jo. Máme gladiátory. Jako už tady gladiátory, no. Už ne. Dobrý, obsazujem. Ne, ale ještě, ale to neobsazujem. Máme... Obsazujem, už to obsazujem. Blenheim. Já jdu na toho laga trojku. Jo. Ne, nemůžu. To přistává, hej. Potvora s lagem. Teď to udržet a je to dobrý.
Máme Dornier. Mě vado 14 asistencí, 13 hemlock, tyjo. 9 já. Se střelu máme dohromady 17. Nejsme lamy, vole. Já nemám náboje. Já si říkám, proč nestřílim. Zavěřte se na cokoliv, co se chystá přistát, třeba to 112 kuhenko. Já na ní jdu. Vole, nic nevidím, volej, spousta vole. Henko, si to rozmyslel? Viděl, co se na něj žene. Rozmyslel si to úplně už? Ty to nerozmyslel. Bez munice. Nejde, ty vlá, tohle byla libová, ty vlá. Ty vlá, to skoro mluví za vše, ty jo. Vlá jsme je pocuchali. Říkám to skoro, pak mluví za vše, když se na něj koukneš, ty jo. Bylo krásný. 52 zásahů jsem dal. Ale jako... Hele, vem si to, že máme dohromady... No, 41 asistencí. 18 sestřelů. 2 obsazení letiště a 3 pozemní cíle, jo. Bojová aktivita 92%. Jo. To není špatný, jo. A jenom 86, no. Jo, to bylo fajn. To mi líbilo.